Tak už jsem si místo našel. Tadyhle udělám stan. Už jsem to tam trochu zarovnal. Tady to bude tak 2 metry na 2 metry určitě. No a okolí je pěkný. Je tu ticho. Komáři ani moc nežerou. Všecky jsem vyplácal, anebo už se všichni napili. Budu tady i trochu ve stínu a stromy tu vypadají zdravě. Žádná velká suchá větev, co by mohla spadnout. Dobrý. Tak, mačetu a jdeme na klacky, na předsíň.
Tak, vacíky tam nechám jako věšáky. Tak, hotovo. I s předsínkou. Hlavu musím mít vejš. Tak jsem si dal vchod tímhle směrem. Vždycky stan budu muset obejít. Tamhle je kuchyňka. Připraveno. Větší špalíčky na grilování nebo na vaření. No. Chuť mám, ale hled ještě ne. Vzal jsem si sebou opět fusion těstoviny of teriyaki, nevím co to je, a Indie. Takže asi těstoviny. Indie teriyaki. Jestli je to turecký, já nevím. Ale bude to dobrý. No, zapomněl jsem si vzít nějaký pytlík, do kterého bych to nasypal. Mohl bych to nasypat kolem stanu, ale zase se mi zdá, že nemůžu plejtvat, protože jsme měli dost velký problém ten fenikl koupit v nějakém obchoďáku. No, kafičko a čokoláda standardní. Hodně dřeva. Dřevíček, různých větviček suchých, opravdu suchých. A fakt je, že co jsem založil oheň, co jsem udělal oheň, tak komáři i klošáci zmizeli, ale úplně. No, tady je takových větviček. Je tady hromada kůry, co jsem odhrabal od toho pařezu. Plno kůry a krásně kouří ta kůra. Takže to odhání komáry a všechno a věď. Sednul jsem si dál, protože ten oheň hřeje. Dneska je nějakých 27, 28 a ještě sedět u ohně. Ale jinak pohodička. Stále je připraveno a stále nemám hlad. Mám tam na ty vajíčka, tak tam mám dvě vajíčka v tom pouzdru a čtyři švestky. Abych měl taky nějaký ovoce sebou. Je čas na kafe. Jenom tak dvou decka.
dneska. Čokoláda. Žička. Tak, odpolední kafičko. Docela se vydařilo. To dodá sílu. A co dál? Už začínám přikládat větší špalky. Už začínám mít hlad. Tak abych pak ohříval jídlo, aby mě to vydrželo dlouho, abych tam měl uhlíky. Ještě dám jeden menší, takový vidle. Aby tam byly uhlíky jako na grilování, aby to žhavilo. Udělám si něco z těch těstovin. Ani kapka vody nepřijde na zmar, všechno, co zbyde ještě z toho kafe, tak nechám vychladnout a to budu používat na pití. Tady kolem není ani jeden potok, je tady absolutní sucho a vzal jsem si sebou teda dvě dvoulitrovky, jednu litrovku a tu to pítko na kolo a to je půl litr. Takže 5,5 litru mám sebou na dva dny. A ještě musím na uhašení ohně, kdyby náhodou, a na umytí nádobí. Aspoň na opláchnutí, abych domů nevez svinec. No a ještě mám sebou celou tu sadu na čištění vody, tu filtraci. Kdybych náhodou někde narazil na nějaký potok, tak kdyby se mi chtělo ještě do zejtřka pobejt, nebo do pozejtřka, tak bych popojil kousek dál a kdybych našel někde nějaký potok, tak bych tam nabral vodu a přefiltroval bych si ji. Měl bych zase na dva dny nebo na den. Tak dneska jsem se rozhodl pro tohle jídlo. Uvidíme, jak to bude dobrý. Je tam vidět hodně nějaký petrželky. Mrkneme na to. Smažené nudle z chutí India, směs pro přípravu hotového pokrmu s těstovinami. 84% těstovin. Dehydratovaný výrobek, složení mouka z tvrdé pšenice, sušená vejce, jodidovaná jedlá sůl, směs koření, koriandr, kurkuma, zázvor, chili, sladká paprika, kmín, hergot, toto na mě čoudí, kmín, římský kmín, pepř, černý badián, skořice, nové koření, kardamon, pískavice, řecké seno, bože, kukuřičný šrob, seno teda nežeru, kukuřičný šrob, sušená zelenina, červená paprika 1%, špenát, česnekový prášek, cukr, sušené odtučněné mléko, slunečnicový olej, sušený kvasničný výtažek, regulátor kyseliny, kyselina citronová, no tak to nevadí, výtažek z papriky, aromata sušená petrželová náť. Může obsahovat soju, celer a ryby. To nechápu, jak to může obsahovat ryby. No ale tak. A standardní příprava. Zase je to příprava jako u toho, co jsem dělal minule, na minulém videu. 400 ml vody,
pak přivíz do varu, 5 minut na mírném ohni a přilít olej, 2 lžíce polívkový a ještě 2 minuty smažit. No, může to být taky dobrý. Je tam toho teda hafo. A vypadá to sympaticky. Už se mě zbíhají sliny. Slin tam jak Bernardín. Jinak mobil mám sebou kvůli mapám. Používám mapy CZ offline. A je to perfektní věc, protože tady jak jezdím, ty mají i ty lesní cestičky. České mapy. A když jezdím těma lesníma stezkama a cestama, tak kolikrát se zamotám a vůbec nevím, kde jsem, takže si zapnu GPSku a podívám se, kousíček popojedu, abych věděl, kterým směrem jedu. A už mě to vytáhlo mnohokrát ze šlamastiky, že jsem jel úplně na jinou stranu, než jsem chtěl. To je perfektní věc, ty offline mapy. Není to žádná reklama. Ale je to perfektní věc, ty offline mapy a Seznamu. Zkoušel jsem Google, a ty Google mapy nejsou tak podrobný jako mapy Seznamu. Tak jsem se zase natáhl. Jo, trošku bolej záda, už to nebude lepší. Na starý kolena. No je to pohodička, je to paráda. Tak kde pak najdu to? Tamhle ta polní kuchyňka. A takhle to vypadá nade mnou. Krása. No, ty záda, to je paráda, se rovnaj. Občas tady slyším zapraskání nějaký větviček, ale žádná zvěř se neobjevila. Rád bych natočil nějakýho divočáka nebo srnku, ale nic, asi to plaší ten oheň. Za to jsou tam vidět papriky. Já si tam ještě přidám. No, voda se vyvařila. Takže 2 lžíce oleje. Jedna, druhá. Teda to je nářez, toho je, to nabilo. Slyším, jak to tady kolem bzučí. No, tak to je teda opravdu porce. Musím to vyškrabat řádně, aby to nepřischlo. A si do ty pánvičky naleju vodu.
No, chutná to zajímavě. Asi indicky. Moc indických jídel jsem nejet. Ale na zasycení to bude stačit. To je pořádná porce. To je opravdu orientální chuť. Na naše podmínky, co jsme zvyklí na knedlové přozelo, tak je to úplně jiná chuť. Opět je to pálivý trochu. Nasládlý. A řekl bych, že to minulý bylo lepší chuťově. Nevím, každý má jinou chuť. No, jedlý to je. Každopádně. No. Dobrý, ale jdu si k tomu pro pivo, aby to získalo trošičku tuzemský šmrnc. Tak, teprve teď to bude dokonalý. No, na oheň jsem přiložil trochu kůry, přihodil, protože už mě se začaly otravovat komáři. No, kolo ještě trošičku přitlačím ke stanu s vozejkem, pak na to dám zámek a ještě tam mám dálkově ovládanou signalizaci, když o to jenom někdo brkne, tak to začne ječet. Tak a je čas na večerní čagu. Udělám si ji víc, abych měl ještě ke snídaní. Čagu jsem svěřil plynu, že nejdřív to musím do varu, aby se to začalo vařit, hodit na to čagu a pak trošku stáhnout a vařit asi 2-3 minuty a pak nechat minimálně 10 minut odstát. Jo, už to začíná. Už to vaří? Jo, už to vaří. Ještě trošku. Se udělá pěna. Vaří se, když se to začne pořádně vařit, tak se dělá hnědá pěna, pak se udělá bílá pěna a tak to vypnu. No, nechám to tak 2-3 minutky a pak 10 minut asi 10 až 15 minut odstát. Tohle je trochu zdlouhavější, než kdybych si dělal kafe. Už se dělá hnědá pěna. Komáři začínají žrát jak šílený, tak jsem přihodil trochu mechu na kotlík. A čaga už se louhuje, asi 2 minuty.
Takže ještě 10 minut a můžu si dát antioxidant. Výborný. Co jezdím lesem, koukám na břízy a nikde nic. To snad byla v celém tomhle lese jediná čaga, co jsem našel. Vytáhl jsem plynovku, protože to tady kolem pořád praská, lupé větve, aby mě tady nenapadl nějaký divočák. Mech pořád čoudí, ale houby platný, efekt to nemá. I v tom kouři ty komáři žerou. Kolik může být? Asi 6:30. To už mě za chvilku nic jiného nezbyde, než vlíz do stanu a schovat se. No, je 6:45 a já už musím být zabedněný ve stanu, protože komáři žerou úplně šíleně. Hromady místa. Tady by teprve začíná karimatka. Navím kameru. Dobré ráno. Je 6:45. Spalo se pěkně. Akorát jednou mě houkalo kolo. Signalizovalo, něco asi do toho vrazilo. Nebo na to spadla větvička, nevím. A jinak pohoda. Spalo se krásně. Je 18,4 stupně. Takže ani jsem do spacáku nelez, jenom jsem se přikryl. Lehkej letní spacáček. A zima nebyla. Kolem stanu v noci pořád něco chodilo. Praskaly větvičky, pak tady štěkali srnci. Ale ke stanu se nic nepřiblížilo. No, za chvilku vylezu a ohřeju si tu čagu, co jsem nedopil, když mě vyhnali komáři. Udělám si vajíčka na cibulce, houby jsem nenašel, no a topinku. Dobrá usnídání. Přes noc jsem si nabil kameru. To je pohoda. To je pohoda. Raní čaga se ohřívá. Bude teplá. No jo, paráda, kudy teče, tudy léčí.
Tak, dělám oheň na vajíčka a asi i topinky si udělám, nebo topinku jednu k tomu. Pěkný je to tady kolem. Tady je takový prcek, ale hub je málo, taky vemu taky. Ale, tak ty jsou jasný. Jestli tenhle druhej. Tak nic. Je slyšet srnečka. No, tady je zase takovej prcek. Ten je nanicovatej už, suchej. Tady je docela sucho. Tak jsem se byl podívat po okolí, tady. Kromě těch dvou houbiček jsem nic nenašel, ani čagu, ani víc hub. Ty houby jsou takový polosuchý, je tohle suchý les, hodně suchý. No a asi to zabalím a pojedu k domovu. Sice je tu pěkně, ale musím doma zase pracovat, sekat, tráva roste jak šílená. Tak jo, tak se mějte a zase příště, až vyrazím do lesa. A nebo něco z domova, uvidíme, jak se to vyvrbí. Tak čau.